se k ní. Stričku Vileme byl už si hodně daleko ve světě. Daleko? Jak by ne daleko? Moc daleko. Sedavý způsob života se mi nikdy nelíbil. Byl jsem ve všech pěti světadílech, víš? A jednou jsem šel pěšky přes Český Krkonoš. Je, ty jsou veliký. Pan Houprecht byl jednou na moři jako mladík, ale neumí o tom tak vyprávět, ty vyprávíš daleko líp. Protože já jsem si to všecko pěkně vysnil v hlavě, víš? Ale do Krkonoš, Aničko, tam se jednou podívat musíš. Až se uzdravíš, pojedeš tam na Zotaveno. Třeba ti na to pokladna něco přidá a potom hurá dohor! Já jsem byla jednou na Miegelberg. Miegelberg. To nejsou žádný hory, ani vrchy, ani kopce. To jsou krtince, který přeskočí blecha, když je pořádně rozčilená. Aničko, ty opravdicky vysoký hory, ty si nedovedeš ani představit. To jsi najednou kousek u mraku. Někdy nad mrakem, no považ, nahoře svítí slunce a dole třeba prší. A není tam nahoře zima? Zima? Tak blízko u slunce, kde pán. Na horách, když je slunce opravdu vysoko, tak můžeš běhat po sněhu s vyhrnutýma rukávama. Jen tak. Ani nevíš, že mrzne. Jak to, stričku Vileme, že tam nahoře je všechno tak krásný a tady dole to za moc nestojí. Na to jsem přišel, to ti povím. Všecko, co je na týhle zemi krásný, to roste nahoru, to roste do vejšky. Voda je těžká, stýká do moří. Ale ta opravdická lepší země, ta se vypíná, ta chce nahoru. Já nevím proč, ale tam nahoře, tam je to všecko daleko krásnější. Tam se jednou spolu podíváme. To uděláme, Ani, to víš, že jo? Nepřečetl bys mě něco? Ukaž. Grimovy pohádky. Já už jsem na ně stará. A proč? Já si je čtu taky rád. Nechoď nikam, stričku Vileme. Ale musím se podívat, kdo to tluče, ne? Mohlo by to být něco důležitýho. Tak nech aspoň otevřené dveře. To víš, jo. Povídám, budeš mě slyšet, až odvezí. To kdo je? Co je? Vidí tady švec Volinkuj, který je pod policejním dohledem? Jo, to jsem já. Počkejte, hned vám otevřu. Ale se podepište, odsílka z policejního dohledu. Jo. Dostal dopis, stričku Vileme? Ani ne, jen takový povídání. A nechceš si ho přečíst? A víš, že ne. Ono to bude stejně nudný. Já tě radši přečtu kus pohádky. Ukaž, kde jsme přestali. Ne. Jak můžu být veselá, když mi jde o krk? Odpověděla kočka. Stárnu, zuby mám tupé a sedím raději na peci a předu, než abych celý den honila myši. Tak mě chtějí utopit. Utekla jsem jim sice, ale teď je dobrá rada drahá. Kam se mám vrtnout? Pojď s námi, řekl lišák. Něco lepšího než smrt najdeme vždycky. A i kdyby snad někdo... Ani ty spíš? Šš, Ani. Jste vykázán z okresu Rixdorf, Reinickendorf, Neukölln, Grosslichterfelde. Musíte se během 48 hodin... Jestliže rozkazu neuposlechnete, budete odvezen postrkem. Stričku Vileme, ty nečteš. Já čtu, Ani, tak já přece čtu. Pojď s námi, řekl lišák. Něco lepšího než smrt najdeme vždycky.